Slyšíme se? Slyšíme se? Tady David. Každý může změnit svět. To je název speciální edice podcastu Slyšíme se. A každý měsíc pro vás máme jednu osobnost, která bourá tabu, inspiruje a tím mění svět. A dnes? Dnes to bude Eva. Magistra a bronzová biatlonistka z loňského mistrovství světa Eva Puskarčíková. Vítej ve studiu Radost, ahoj. Ahoj, těší mě a jsem ráda, že jsi mě sem pozval. A já děkuji, že jsi přijela tý. a že jsi našla ve svém nabitém programu čas, protože to vždycky je s vámi profesionálními sportovci trošku náročnější. Teda vždycky, já jsem jich moc nespovídal, ale, uh, ale ten diář máte docela naštvěhený. Půjdeme dneska hodně do hloubky, mm -hmm. protože uh, si myslím, že málo kdy vlastně sportovci dovolí i nahlídnout lidem mm -hmm. dál než na nějaké oficiální vyjádření Sportovní rozhovory a já bych dneska chtěl, aby to naše povídání bylo trošku jiný, aby mohlo být motivační a motivující, třeba právě pro rodiče nebo jejich děti, kteří hmm. tenhle ten podcast uvidí a nebo uslyší, tak uh, jestli souhlasíš, tak se do toho pustíme. Určitě, souhlasím. Tak výborně. Já bych ještě, uh, jsem přemýšlel o tom, že bych správně měl na začátku toho podcastu tě představit zároveň jako držitelku bronzové medaile z Olympiády v Soči v roce 2014, protože tam jste sice uh, s kolegyněmi dojeli ve štafetě čtvrté, ale tím, hmm. že u uh, Rusek našli doping, tak jim sebrali tu pozici, vy jste tedy skončili třetí. Ale ještě... Loni jsem četl článek, že vy jste tu medaili fyzicky nedostali, tak už? nebo? Ne, my jsme ji vlastně fyzicky ještě nedostali. Jednak z toho důvodu, že vlastně tam se ty veškeré umístění posouvají, takže naši medaily mají momentálně norky uh -huh. a Rusky řekli, že ji nevrátí. A vlastně jsou, je tam vlastně proces i různých odvolání, takže máme to jakoby odkleplé, ale ještě to není dořešené. Jak na tebe působilo vůbec celá tahle ta šaráda? Protože já jsem zaznamenal, že jedna z těch rusek dokonce řekla, že radši tu medaili hodí na smetiště, než aby ji někomu dala jinému. Přesně tak, no. Jako strašně nás to mrzelo, protože i když nám tu medaili dají, tak už je to úplně o ničem. S proměnutím, když to člověk prostě nezažije v tom cíli, když jsme tam dojeli to vlastně tenkrát jsme dojeli čtvrtý, to byl ohromný úspěch, nikdo to nečekal, ale když jsme věděli, že vlastně to byl kousek na tu medaili, tak to bylo na jednu stranu i takový hořký. Ale pamatuju se paní Soukalová, mamka Gabči právě tenkrát říkala, počkejte pár let, oni má tu medaili pošlo, když už dělá vlastně před náma to osazenstvo. Takže jako poznala, že jsou nadopovaný teda. No, je to spíš asi v rámci takových těch těch zkušeností, že tak jako zavtípkovala, nic si není, počkejte. a ono to, ono to tak vyšlo. No a ta radost teda není ani 50%, když tam není ten okamžik stoupnutí si na, tu bednu a, ten kov, když se ti jako posadí na, ten hrudník a když tohle to chybí, tak ta radost pro tebe jako pro sportovce není taková teda. No, určitě ne, protože tohle, že nám tu medaili dají už je vlastně čtyři roky zpátky, což vlastně bylo už i tak čtyři roky po té uh, olympiádě. A do teďka se to vlastně ani nevyřešilo, takže teď už to bude skoro 8 let. A pro mě, když mi někdo dá v krabičce, no tak já ji dám na poličku a tím to pro mě hasne. A já jsem i z, jako zaznamenal, že vlastně v tvém případě se ani tenhle ten úspěch, jako oficiálně tedy už třetí místo na olympiádě, nikde moc jako neuvádí, že většinou se před sportovce píše, že o to, mm -hmm. to, nejlepší, čeho dosáhli. To, jestli se teda nemýlim, tak stří, bronzová medaile z olympiády je víc než mistrovství světa, nebo, nebo ne? Je to tak no, určitě je, ale já si myslím, že právě tam jsou ještě furt ty procesy soudní, že to není úplně jako ofiko. Či, ofiko tak to tam ani není. A ono, buchví, jestli to tam někdo ještě jako zpětně takhle napíše. Mrzí tě jako sportovkyni, že vůbec ve světě, který by měl být fair, měl by být o tom nejzdravějším, co v životě je, což jako sport přirozeně by měl být zdravý. Hmm. Se vůbec dějou takovéhle věci, že někdo jenom za tou touhou po penězích, po úspěchu, sáhne po dopingu, podvádí? No, nás to, jako mrzí nás to. Myslím si, že to já sama bych k tomu asi nikdy nesklouzla, protože tady jde i o zdraví. A člověk, když jako je na tom rozcestí, mezi tím jako rozhodnout se, vezmu si něco, nevezmu si něco, tak jako říkám si, že jim to za to stojí. Se třeba kazit to, to, tělo a další roky života jenom proto, abych vyhrála tu medaili. A dostala jsi se někdy na takové rozcestí i ty, byť jen třeba uh, ze třetiny spolu? Já, na, já naštěstí ne. Já, já, jsem jako nepocítila ani jakoby možnosti, ani nabízení něčeho takového v naší vlastně unii nebo všeobecně tady v tom sportu českým. Já jsem se s tím nesetkala. Uhum. A když už se bavíme o dopingu, teď teda odsuňme úplně jako mimo záběr ten, ten tvrdý zakázaný doping, uhum. ale teď pojďme do toho soft dopingu, který jo. je dovolený, který je naopak žádoucí, ať už to jsou hormony štěstí z něčeho, anebo třeba kafe, tonik, cokoliv, co, tě, co ti pomáhá, zlepšuje náladu a, a tvůj výkon uh, ovlivňuje. Jsou takovéhle věci, které máš ráda a které jsou kategorii dovolený doping. Jo, tak já určitě ráda kávu. To si dám vždycky ráda, nebo se ráda odměním po tréninku. A pomáhá mi, když se cítím v tom kolektivu dobře, když máme srandu a všechny nás to baví, protože chodit na trénink otrávená, to prostě nikam nevede. Je ta nálada podstatná právě pro ten, hmm. pro ten tvůj výkon, nejenom pro, na tréninku, ale i na závodech, kde je vysoký stres? Určitě jo. Tam jako asi, když člověk řeší nějaký třeba osobní potíže nebo cokoliv, tak vlastně ta hlava nefunguje na 100%. A vlastně člověk třeba jede závod nebo trénuje, ale tím, že tou hlavou řeší úplně něco jiného, tak to má poloviční efekt. Jak to je u takových závodů, jako je třeba štafeta, kdy mezi vámi musí být nějaká speciální vazba? Asi to nejde dělat jenom mechanicky, nemohlo by to asi dobře fungovat, kdybyste se skoro ani neznali. Je to tak, nebo, nebo se mílím? Jako určitě, tam každý vlastně jedeme svůj úsek, jakoby sám za sebe, a vlastně si předáme tu štafetu. Takže řekla bych, že pokud jsou lepší vazby, jakoby přátelský, na přátelský úrovni, tak rozhodně ta štafeta je taková víc soudržná, daleko více podporující a i když náhodou se to někomu nepovede, tak se prostě svět nehroutí. Takže bych řekla, jakoby jo. I když můžeme říct, že i když víme tady uh, z různých kolektivů i mezi, mezinárodní, že třeba byli závodníci, kteří se úplně nemuseli mít rádi, ale v tom závodě Jedem za tu Českou republiku, nebo jedem za to Německo, nebo za tu Itálii a dáme do toho všechno a předáme si to. Takže jde to i bez bezemočně, bez, bez vztahů, ale lepší je to, je lepší, když jako, ta je ta nálada. Je lepší, když ta nálada je. Samozřejmě do těch štafet je lepší jít na půl skoro bez emocí, protože ta tíha toho, že vlastně to můžu pokazit dalším třem lidem je jako strašná říká Eva Poskarčíková, která je hostem podcastu Slyšíme se s podtitulem Každý může změnit svět. Slyšíme se. Teď se pojďme vrátit do Harachova, konkrétně k, do tamní jiskry, kde to všechno začalo, když ti bylo pět let. <laughs> Jaký nejsilnější vzpomínky se ti z téhle doby usadily v hlavě, když se řekne Harachov, jiskra, co se ti jako první vybaví? A moc nepřemýšlej na to odpovědi. Náš venoušek, to byl náš trenér vlastně v Harachově na jiskře a Jemu už je kolem 70, 75 let a to je vlastně člověk, který tomu dal srdíčko, věnoval se tomu celoživotně i při práci a je to vlastně člověk, který mě dostal do toho sportovního života, protože bez něj bych tam vlastně ani nezačla. No, a teď pojďme na ty obrázky. Já tady nevím, jestli to máš ty, ale já z dětství, mám, já tomu říkám diák, takový diák dě, dě, z dětství, že se mi hmm. zaznamenávají takové jako fragmenty, fotky, třívteřinový záběry něčeho, jak jsem na plastových bobech v létě boboval po asfalce a tak. Aha. Tak co z toho, z toho dětství, z toho té jiskry a z tohohle období, kdy jsi začala vlastně poprvé uh, přičichávat k tomu sportu, hmm. se ti vybaví za obrazy? Tak mě se vybaví třeba skokanské můstky, protože naše by... Žecky tratě jsou u skukanských můstků. Zmrzlý nohy. Když jsem po tréninku šla přes celý město s lyžema a bola ví když jsem byla zmrzlá. Spousta srandy s dětma. Byl čas vůbec na srandu, když jsi profesionálně sportovala už od takhle raného věku? Jo, byl, byl na to čas, protože v tom raném věku, já si myslím, že přesně jak jsme to měli s tím Vencou, ten byl takový fajn, že jsme to brali vážně, ale zároveň brali, že jsme ještě děti. Takže my jsme spíš trénovali hrou aby nás to bavilo. A to bylo vlastně to gro, že jsem u toho vůbec zůstala. Protože jinak by tě to asi nebavilo. Ne. Mm. Já myslím, že kdybych v pěti letech začala prostě trénovat pětkrát týdně, plus o víkendu závody, tak bych u toho nezůstala. Měla jsi v dětství vůbec čas si jako nekontrolovatelně spontánně hrát, aniž by někdo říkal, musíš být v pět hodin tam a tam? Jo, to jsem měla. Jo. Samozřejmě já jsem začala chodit na tréninky nebo do klubu třeba v pěti letech. Ale naši, prost, naši rodiče, když bylo léto a prázdniny a se, věděli, že přijedou kamarádky třeba z ústí nad labem, na chalupu. Tak neřešili, že třeba měsíc nejdu na tréninky a prostě lítala jsem s něho pole hrála na schovku a nic se nestalo. V Biatlonu se pohybuje i tvoje sestra. Vy jste celá rodina taková biatlonová rodiče. Už skončila teda už. Už, skončila. už skončila. Ah, skončila, tak to jsem nezaznamenal, pardon. Dobře. Takže se pohybovala. pohybovala jak, se to, jak to ovlivnilo vůbec jako život celý, celý rodiny? A to muselo ten, ten běžný rodinný život hodně měnit oproti standardu? No tak ten náš rodinný život vlastně fungoval přesně tak, jak říká, že se to... Uh, Všechno tvarovalo podle zimní sezóny, přípravné sezóny, nebo že jsme třeba šli na trén do školy, pak, jsme, pak nás taťko hodil na trénink, šli jsme domů a o víkendu závody. Když jsme jeli na dovolenou, tak jsme to taky posouvali do takého toho mezidobí, kdy není zrovna příprava, je spíš volnější po sezónní období. Ale tím, že jste byli se sestrou obě v tom procesu sportovním, mm -hmm. tak to vlastně možná pro tu rodinu bylo přijatelnější, že si jenom jedna třeba z vás nenarušovala ten rodinný temporitmus. Přesně tak, porytmus. protože my jsme právě byli jakoby na stejné vlně. Mezi náma jsou vlastně čtyři roky rozdílu, takže tam ty rozdíly nebyly až takový, co se týče toho programu. Mm -hmm. No Když už se bavíme o tom dětství, tak um, když jsi se teda od pěti let začala pohybovat v tom profesionálním sportu, protože to už dá se to říct jako začátek profesionálního sportu. Já bych řekla, že profesionální sport možná až příchodem na sportovní gymnázium. Jo, takže kroužek. Mm -hmm. to Začalo to, to jako kroužek. jako kroužek. Dobře. Celou tak zále. nicméně organizovaný už to bylo nějakým mm -hmm. způsobem, nějaký cíl tam asi vznikal. Mm -hmm. Když tě to tak uh, i, i drželo, tak, tak i v tobě, v tvý hlavě vznikaly možná nějaké cíly. Jak vlastně uh, vyrůstání. V tomhle prostředí, který z logiky věci je ten sport postavený na soutěživosti, mm -hmm. na té na chuti být první, bý, vítězit, na té motivaci. Jak moc to do budoucna, do dospělosti ovlivňovalo tvoje sebevědomí? Jestli to být za každou cenu jako úspěšná, první, mm -hmm. jestli to nějakým způsobem myslíš, sformovalo tvoji uh, osobnost v dospělosti? Já si myslím, že jako určitě nějakým způsobem nás to formuje, když vlastně jsme v tom sportu už odmala. Já třeba jsem člověk, který není úplně průbojné, je spíš takový flegmatický a není v tom smyslu, jako že za každou cenu musím být první. Hlava, nehlava. Prostě se pobít a jsem první. A já jsem právě ze začátku měla takový problémy, že jsme vždycky každý podzim měli takový seriál přes Poláku. A já jsem si všechny nechala utíct na, na, začátku a do cíle se mi nestihla doběhnout. A jednou mi mamka říká, tak zkus jako od začátku se s níma držet. A ti neutečou. No a najednou, najednou to šlo, nebo jsem vyhrávala. Ale bylo to takový, že já jsem na to měla, ale já jsem si ani nepřipustila, že já bych mohla vyhrát. Aha, aha, to je zajímavý. No, já bych jako mm, laicky, když, když jako pozoruju třeba i děcka, co trénuju na ten fotbal třeba, nebo tak, jako mm -hmm. když jedeš v okolo hřiště, tak uh, ty trenéři jsou takový urputný, víš, jako ať dělej a děle, já makej a speciálně u kluků to možná to hecování je takový mm -hmm. jako ještě víc agresivnější, mm -hmm. víc takový jako hormonálně vyburcovaný, mm -hmm. jako aby ta možnost bojová, tak u holek je to jinak teda? Já si myslím, že určitě. Já třeba konkrétně z mýho případu musím říct, že já když jsem byla malá, tak já jsem byla strašně nervózní. Zhruba do 15 let. Já jsem tady běhala nějaký přes Poláky, jezdila jsem v zimě závody horní dolní. Ale mě bylo tak strašně špatně. Já jsem brala homeopatika, já jsem normálně seděla, myslela jsem, že budu zvracet, přitom vůbec o nic nešlo. A vlastně za ty roky už jsem se dopracovala k tomu, že už jdu na závod a nejsem nervózní a zvládám to. Ale jako malá, já jsem opravdu trpěla a mě vyloženě opravdu bavily ty tréninky, ten kolektiv s dětma. A trpěla jsem na závodech. Já jsem byla přesný opak než kolikrát jiný děti, že je baví závodit a nebaví je trénovat. Mě bavilo se potit a trénovat a nebavily mě závody. <laughs> Zajímavé, ty jsi taková Evo taková obrácená trošku. Obrácená. <laughs> Dobře, tak pojďme, když už jsme se bavili o té motivaci, o tom dětství, tak já navážu otázkou, která mě zajímá jako rodiče, protože sám to pozoruju, neříkám úplně ve svém okolí, ale tak jsme v tom životě mm -hmm. vedle různých rodičů, že se teď. On hodně diskutuje uh, ten rozdíl mezi zdravým přístupem ke koníčkům a ke sportu, uh, zdravým hecováním rodičů dětí a něčím, co už je nepřirozený, nezdravý mm -hmm. uh, na sílu a na krev. Když uh, by si ty udělala něco třeba jinak v tom, jak ty si přistupovala a tvoji rodiče ke sportovní kariéře dneska, co by to bylo, nebo jaká, jaká by byla ta správná cesta, aby se z toho nezbláznili dospělí, nezbláznilo se to dítě a vyrostl z něj zdravý a hlavně psychicky stabilní člověk, aby, aby to mm. nebylo deformovaný tvor, který právě přesně, o čem jsme se bavili, je nastavený jenom na to zlato. Jo, no, tak já si myslím, že jeden z problémů vlastně dnešních rodičů, kteří právě třeba ty děti moc nutí do toho sportu, je to, že sami mají nějaký ambice, které nedokázali. A třeba i tlačí to dítě do sportu, který sami dělali. A to dítě třeba ani tak nebaví. Kdyby mě tlačili lidi, naši třeba do sizdového lyžování, tak vím, že já bych to nezvládla. Já vím, já jsem to zkusila, jsem šla na jeden trénink, tam jsem brečela, tak jsem už tam v životě nešla a šla jsem na ty běhy že jako tady by mě tlačili do něčeho, co mě úplně jako nebaví od malička, tak to by byl asi zásadní problém. Já, pokud by se měla poskytnout teď nějakou radu jako mm. profesionální sportovec pro rodiče, mm -hmm. který mají doma sportovně talentované děti, tak jaká by ta byla rada? Rada asi taková, že zpočátku bych se zaměřila na všeobecnou, všeobecný rozvoj a vůbec bych ty děti. Samozřejmě jsou sporty jako krasobruslení, kde prostě fakt jako odmala musí člověk na ten let chodit. Ale třeba na to lyžování mi přijde takový sport, že když se rozhodnete na základce na druhém stupni, že teda budu lyžovat, tak do té doby můžu chodit na volejbal, gymnastiku, na plavání, úplně všechno. Cokoliv. Pěstovat fyzičku. Pěstovat fyzičku, všeobecný rozvoj toho těla. To říká Eva Puskarčíková, která je hostem podcastu Slyšíme se edice. Každý může změnit svět a my se posuneme dál. Slyšíme se. Sportovní prostředí a svým pro mě jako nezávislého pozorovatele a i v médiích se pořád píše jenom o tom, že to vypadá jako trošku solo, mužský svět, taková pánská jízda. Všude čteme o trenérech, fyzioterapeutech, mm. masérech. Nechybí ti tam víc ženskosti? Asi mi tam trošku té ženskosti chybí. Je pravda, že to je spíš mužský svět, ale já si myslím, že třeba i ta práce s tím týmem souvisí i s tím, s tím typem toho života. A vlastně já i chápu, že ty ženy třeba do toho sportu až tolik nejdou, protože třeba zrovna ten náš sport je hodně o cestování. A když jste matka od rodiny, tak nebudete cestovat. Takže pak se nemůžeme divit, že prostě je tam třeba více mužských trenérů nebo fyzioterapeutů. Většinou, když máme třeba paní masérku nebo slečnu masérku, tak to jsou většinou uh, mladé, hor mladé holky, které nemají uh, žádné závazky. Nevadím to, že cestují a naopak to vyhledávají, že se někam podívají a pak, když už začnou být starší, tak už se pak stahují zase zpátky spíš domů. No a není to třeba jenom o tom, že proto v tom sportu jako nejsou podmínky, protože tohle to třeba jak si odpověděla, tak já v tom vidím trošku odpověď od nějakého jako ředitele korporátu, když se obtají, proč tam nepracuje víc žen. Jo. A on řekne, no, protože tohle je víc jako práce, která se hodí pro chlapy. A mm. pak se najednou zjistí, že vlastně kdyby tam měl dětský, dětskou chůvu, kdyby tam, kdyby tam, měl půl uvazky a tak dále, jestli se, jestli se vůbec tenhle ten druh zaměstání, mm. zaměstnání, jestli si myslí, že by se dal přizpůsobit na to, aby třeba maminka, která už má, řekněme, odrostlejší děti, ne úplně miminá, mm -hmm. tak pokud by proto měla lepší podmínky, jestli by vůbec se dalo zvýšit počet žen v těch sportovních zázemích. Já si myslím, že zrovna u toho našeho sportu by to bylo dosti náročné. Jako i cestovat s těma dětma, nebo naopak, když pak musí, musí už chodit do školky, do školy, nemůžete je vytrhnout ze školy. A jedna celou zimu na závody. Takže asi z toho, z toho hlediska to tak úplně nefunguje. No a když, jsme se, když jsem se tě ptal na začátku, jestli tam nechybí víc té ženskosti, jak to nemyslím jen jak té fyzické přítomnosti, mm. ale i emocionálně, protože mm. svět mužů a žen tam právě mezi náma je ta velká propast, která je emoční hlavně, tam mm. jsou ty největší rozdíly, tak když se podíváš na běžné starosti, běžné činnosti, dokážeš říct, že by tam ta ženskost něco změnila, že by třeba byl přístup ke sportovcům jemnější, ne mm. třeba tak orientovaný net na, na, ty výkony, na ty výkony, na tu tvrdost, ale i jako na nějaký rozkvět osobnosti. Hmm. Tak já si myslím, že na to my máme strašný štěstí, že vlastně po Piončangu k nám přišel trenér z Norska, který mi přijde, že v tom přístupu k těm ženám je úplně bezvadný. A jednak samozřejmě kouká na to, aby jsme trénovali, aby jsme podávali ty výkony, ale když za něm přijdeme, cokoliv s ním řešíme, je schopný si s náma popovídat a bere to, že jsme prostě holky. A neřekne si, no a tak oni se při večeři baví, jaký si udělají nechty. Prostě hovadí neřeší. Ne, on se řekne, jo, jen si ty nechty dělejte a bavte se, co si vemete na sebe za šaty. Takže jeden člověk to začíná měnit. No, no. světlo na konci tunelu. No, světlo na konci tunelu. Jak, vův, jak vůbec vypadá, když se budeme bavit právě o té psychické pohodě, mm -hmm. jak vůbec vypadá péče ze strany toho vašeho zázemí, těch trenérů a těch lidí, pod jejíž hlavičkou závodíte? Mm -hmm. Péče o psychický zdraví? Je to součástí nějaké běžný, běžný výbavy sportovce? Nejenom, že jde běhat, plavat. Mm -hmm. Ližovat, ale že si jde třeba popovídat s nějakými terapeutem, Funguje to takhle? Toto funguje, pokud si tuhle tu stránku té přípravy si každý sportovec musí vhlídat sám. Mm -hmm. Individuálně. A individuálně. A když má pocit, že by potřeboval nějakou pomoc, tak zajít třeba za tím trenérem. Ten trenér musí být trošku chápavý, zrovna díky bohu za toho našeho Egila, který je. A pak se to dá řešit. Určitě i přes Olympijský výbor tady je hodně vlastně kontaktů na lidi, co můžou dopomoc, nebo jako ta pomoc se dá najít, když člověk chce. Není to tak, že všichni sportovci jedem na soustředění a všichni budete mít povinně každý týden sezení s psychologem. A to by by to přišlo jako zvláštní, nebo naopak ne? Kde by to takhle bylo? No, já si zase říkám, že třeba ne každý to potřebuje. Tak, ne, pokud to někdo potřebuje, tak ať se zeptá, a pak se mu třeba dostane rady, kam by si měl dojít, anebo si člověk může najít někoho sám. Pomocí recenzí známých a podobně. Mm -hmm. Už má třeba s někým zkušenosti. Mě to jako překvapuje, protože já bych právě uh, si myslel, že zrovna u vrcholového sportu, kdy ta psychika je strašně jako podstatná, mm -hmm. byste i vlastně všechno ustáli. Navíc to není jenom, uh, ne, ať ne, to nevy, nestáčíme ten rozhovor jenom uh, k zázemí nebo k trenérům no. a tak, ale ono to je i tlak z, zvenku. Z mm -hmm. uh, vidět, z veřejně známí mm -hmm. osobnosti, dostáváte často kouř na sociálních sítích. Mm -hmm. uh, četl jsem, myslím, loni to byl článek, kdy se vybraný sportovky svěřovali s tím, co jim chodí za zprávy, když třeba neuspějí ve sportu, že hmm. jako promrhala si moje peníze a nebo i sex, sáskaři. Sek, sáskaři, sexistický <hý> urážky a tak dále. Jo. Tak si jenom právě říkám, jestli tohle není jako příliš tenkej let na to, aby, aby to svazy a, a výbory nechávaly jenom na sportovcích, aby si hmm. jako, aby jako až ten sportovec sám usoudí, tak, tak mě to jako tak napadlo. Uh, my asi takovýhle úplně jako základ toho, jako... Nečtete ty Instagramy nebo komentáře. To si myslím, že u nás praktickou i ty trenéři. Jakože s nějakým základním psychologickým, nějakou psychologickou radou máme tady ty trenéry. Svět před pár lety obletěla velká kauza mýtů, která se dostala do obřích rozměrů, mm -hmm. někdy až absurdních. Nedávno máme čerstvý případy z České republiky, kdy politik Dominik Ferry byl obviněn, že ze se série sexuálního obtěžování nelé až znásilnění. Zažila si ty někdy v profesionálním sportu situaci? která ti byla už z tvýho pohledu, protože hmm. to je dost jako subjektivní, každý hmm. to má jinak, některé ženě nevadí, když ji někdo veme za ramena a pro někoho už je to moc. Tak zažila jsi ty sama s vlastními pocity něco, co už bylo zahranou? Já musím říct, že jsem na tomhle to asi měla štěstí, že nic takového jsem nepocítila nikdy. Ať jsme měli, ať to byli kolegové sportovní nebo trenéři, nebo lidi, co se vyskytují okolo nás, tak jako neměla jsem ten pocit. Funguje mezi vámi, sportovkyněmi, ženami nějaká soudržnost v téhle kategorii, že když se to někomu stane, nebo když některá z vás řeší závažný problém, mm. u kterého třeba hrozí, že kdyby se ho zveřejnil, nebo kdyby se o něm začalo mluvit právě ve vyšších kruzích, tak by to mohlo znamenat pro některou z vás i konec kariéry. Přece jenom pořád je tam uh, ten, ten rozestup mužský svět a, yes, uh, a ženy, které v té hierarchii vlastně nejsou tak vysoko jako ti, mu, ti muži, mm. tak existuje tam nějaká soudržnost, zájemná pomoc, mm. uh, nějaký Důvěrný skupinky, terapeutický, malý, <laughs> vaše na, no. na <laughs> Tak já můžu říct, že já vlastně bydlím s, Ma s Makulou Davidou, která je taková moje terapeutická skupinka, a plus celkově ten holčičí tým, uh, třeba mě konkrétně lenský rok strašně pomohl. A vlastně díky němu jsem to zvládla, že jsem prostě třeba neskončila se sportem. Takže jako já jsem za to fakt strašně vděčná, že vlastně přesně tyhle ty skupinky pak strašně pomáhají. Mm -hmm. No a když vás někdo pozoruje takhle právě na sociálních sítích, tak já z toho třeba načerpávám dojem, že většina z vás, profi sportovců se navzájem podporujete, dokážete si napsat povzbudivý komentáře navzájem, fandíte si. Mm -hmm. A pro diváka, který právě na to kouká jako, jako na to závod, tak si říká, ty tam určitě nějaká rivalita, která je lepší, která to zajede rychleji. Funguje to tam nebo ne? Tak jako určitě rivalita být musí, protože jinak bychom asi jako nezávodili, bychom si pokecali na tý <laughs> spice jako... go, si jo, Já, já, by, já, já já bych to řekla tak, že mimo tráť, jako že se podporujeme, máme se rádi vlastně i s holčinama z cizích zemí, že jako tam to funguje jako úplně bezvadně. A na trati jsme prostě soupeřky. Dobře. Uh, atletka Bára Malíková nedávno napsala na svůj Instagram takový dost otevřený příspěvek o tom, že se cítí pod uh, velkým tlakem trenéru, že se cítí jako kus hadru, napsala doslova, uh, že chtějí víc a víc přes mrtvoli, přes zranění. A vyznělo to tak, že když si stojí za svým a něčemu se vzepře, tak je potom trestána, ať už jako pomluvami nebo nějakým krácením finančních příspěvků a tak dále. Je v tom biatlon jiný nebo s se něco takového děje i v biatlonu? Já sama za sebe můžu říct, že já jsem se s tím s tím jakoby nesetkala. Že já i když jsem třeba měla dobrou sezónu a pak samozřejmě jsou zde nějaké požadavky sponzorů na nějaký akce, tak mi třeba řekli, hele, tady kdybys byla tak hodná pro sponzory, dojedeme tady na tu akci, tady na tu akci a máš pokoj přes léto. Že to není jakoby, že by mě ten svaz jakoby vycucával neustálýma akcema, proti akcema pro sponzory, protože mě podporoval v té kariéře. Nevím, jak ostatní. Těžko soudit, protože já jsem měla nějaké výsledky, někdo měl jiný měl jiné výsledky. Třeba o někoho je větší zájem. Těžko říct. A šla se někdy uh, do tréninku třeba právě přes zranění, kdy už ti to bylo nepříjemné, ale a teď nechci říct, že by na tebou někdo stál a říkal mm. prostě Evo musíš, jinak ti tady jako zatopím. To ne, ale mm. ono někdy ten tlak, ono stačí jenom gesto, stačí jenom, jenom slovo. každý to mm. asi známe i třeba i přes vše veškerou lásku, kterou nám rodiče dávají, tak v dětství jsme spoustu věcí dělali proti svým <laughs> svý vlastní vůli, jenom proto, aby jsme udělali někomu radost. Aha. Tak uh, musela se takhle někdy kousnout. Teď, já jsem si vlastně takhle kousala, když jsem jenom spadla, spadla na kolečkových lyžích a poranila jsem si rameno. A bolelo mě to. A tam byl problém v tom, že když jsme to řešili, tak nikdo nic neviděl. Takže to bylo v mý hlavě. Jenomže já říkám, ale já to cítím, že mě to bolí. To si moc sugerovalaš, to musíš jít přes bolest. Naopak no po roce se vlastně zjistilo, že vlastně tam opravdu problém byl. Takže já jsem vlastně jednu celou sezónu úplně zbytečně ztratila, protože mě bolelo to rebeno, plus další sezónu, protože jsem ho dávala do kupy. Mm to možná ještě zhoršila, že jo? Ještě jsem to toho třeba nalečení. zhoršila. Tak to bylo takový to, že jsem se naučila že pokud mám nějaký pocit, že je něco špatně, tak jdu okamžitě a stojím si za tím a chci za těma odborníkama. Nebudu to zkoušet tady na koleni sama jako léčit a, a říkat si, že, že to je dobrý, že to mám jenom v hlavě, že to prostě musím trénovat, a no to přejde. Tak důležité je, že z toho bylo nějaké ponaučení, to je no. super. Všechno člověka <laughs> ponaučí. No, ně, nebo všechno špatný, že člověka posouvá A tam to ani nebylo, jakoby, že třeba ty lidi by to dělali na schvál já jsem třeba i na vyšetření a zrovna tam třeba měli horší přístroje, třeba to blbě nešlo to vidět, jako já nikoho neobvinuju, že třeba tam nějaký jakoby problém, jako že by někdo něco dělal na schvál, ale když člověk má opravdu pocit, že něco bolí, něco, není, něco není dobře, tak jak má být, tak asi tam něco bude. Dokážeš nám teď popsat, jak to vlastně vypadá ve vztahu lékaři a sportovci? Mm -hmm. Jestli se snažíte občas jako něco trošku, jako, to je dobrý, to přesně jako to, teď to je v pohodě a lékaři by vám naopak jako nařizovali jako delší klid, ale nejde to právě přes ten schedule, který vás čeká? No, tak my většinou spolupracujeme právě se sportovníma lékařema, kteří už jsou trošku takový jako... Nejsou tak citliví jako normální obvodní lékaři. Normální obvod, jak by mi řekl, 14 dní léž tenhle sportovní řekne: No, tak třeba ten týden jako klid a pak už můžeš pomalinku začít. Ono to v tom sportu na jednu stranu ani jinak jako nejde, asi. Kdyby se zase nadlouho vypadla a tak. Mm, musela tam se dlouho vrátit. se musí vrátit. najít trošku takový ten balans, aby se to zase nepřetáhlo nebo naopak nedotáhlo. Mm -hmm. No a teď mi ještě uh, řekni: Ve sportovním světě je takový jedno velký tabu, o kterém se moc nemluví. Samozřejmě otevřela ho uh, Gábina Koukalová, která mm -hmm. o tom napsala i ve své knížce, a to jsou poruchy přímo potravy, mm -hmm. že právě. Protože vyvíjen na vás tlak, abyste byli dobrý, tak tak to možná někdo někde neuchopí úplně za správný konec. Um, jak vlastně vypadá vaše stravování? Kdo ho kontroluje, jak, kdo o tom rozhoduje, kdo vám počítá nebo nepočítá kalorie a jak se v této oblasti uh, vlastně uh, dá zabránit tomu, aby někdo nezašel za ten už nebezpečný okraj. Mm. Tak tohle to vlastně s tou gabčou to bylo vlastně už pár let zpátky, kdy vlastně já i sama si třeba vzpomínám, že když jsme byli na funkční vyšetření a tam nějaký tuky byly, nebo tak jako člověk si třeba poslech, no, možná bys mohla něco schodit, nebo tak, ale tam asi pak záleží i jak ten dotyčný člověk je hodně citlivý, nebo jak je odolný, Protože jsou lidi, kteří kterým to nic neudělá a jedou si to svoje, řeknou si, co abych se tady kvůli někomu jako rozčilovala, já si prostě ten koláč dám, nebo jako najem se, že jo. A pak jsou lidi, kteří třeba si vysehnou, no, tak kdyby kilo dvě dolů, bylo by to fajn. A ty už jdou pak přes tu hranu, že se jim to secvakne v té hlavě a to už pak je náročný. Byla se někdy ty na váškách tady z toho, nebo naopak tohle to máš jako srovnaný v hlavě? Já jsem s tímhle tím nikdy problém neměla. Možná nemám ani tu vůli litr, nějakou... <laughs> to je tím, to, tím, tím je to rozhodnutý. <laughs> <laughs> A jednak já asi, asi i doma to zázemí mám takový, že vždycky, když přijedu, tak vždycky, ty jsi nějaká hubená, se najes. Že jako naopak mě spíš jako hlídaj, abych prostě třeba nezapomněla se najíst jako pořádně, že jo. Dobře, rozumím. No a když jsme se bavili o té zdravotní péči, tak oproti klasickým prohlídkám, předpokládám, že před závodama, máte nějakou podrobnější prohlídku. Jak, jak vypadá váš zdravotní režim v běžném fungování nebo třeba teď právě v létě, o kterém jsme se bavili, že je pro vás náročnější? No tak my vždycky máme každý rok na jaře před začátkem přípravy máme vyšetření, takový jako komplexní, všeobecný. No a jinak ten náš režim je vlastně... Chodit spát za ráno vstát, jít na trénink, dát si v oběd, pak si trošku dáchnout nebo odpočnout a na odpolední trénink. A vlastně tady není ani jako prostor pro nějaký, hm, jak bych řekla, třeba párty nebo, nebo takovéhle věci. To by mě skoro ani nenapadlo, protože já vím, že ráno mám stát a mám jít na ten a ten trénink. A kdybych prostě nedodržovala ten můj stereotyp a ten režim toho sportovce, tak já bych to nezvládla. Mm -hmm. To je zajímavé, takže ty si třeba nemůžeš v létě jít s kamarádám a dát k ohni busta a pět piv. No, já myslím, že k ohni a dát si busta můžu, ale těch pět piv si nedám. Mm, tam už to A kolik může. chodíš spát? No tak samozřejmě by bylo lepší, kdybych chodila spát tak v deset. Většinou tak do těch jedenácti se snažím půl jedenáctý. A tvůj režim nebo tvůj den začíná v kolik? Mm, zhruba v sedm ráno, že vstanu, najím se, nechám si chvilku slehnout abych to na tom tréninku moc nepocítila a do na trénink. Pak začíná teda trénink, ten probíhá celé dopoledne. Co, co tak jako děláš na tréninku teď přes léto? No, ono záleží, v jakém jsme zrovna období, i přes to léto, ale většinou je to kolečkový liže, kolo, běh se střelbou. Odpoledne pak většinou třeba posilovná. A ještě nějaký aerobní cvičení jako na regeneraci, třeba hoďku půl, hoďku dvacet, něco ale u každého toho tréninku s tebou není trenér, takže ty si to nějakým způsobem jako zaznamenáváš a reportuješ, aby se měla přehrad, co si zvládla a plníš nějaký jo. týdenní, měsíční cíl, který hmm. musíš naplnit. Je to tak. My máme právě od těch díla napsaný tréninkový plán a většinou, když jdeme dopoledne střílet nebo máme nějaký intervalový trénink, tak tady máme Jiřu Holubce, který nám pomáhá na té střelnici, kouká nám do dalekohledu, pomáhá nám třeba měřit laktát, kontrolovat tu intenzitu když máme trénink, kde nestřílíme, nebo můžeme ho splnit kdekoliv, kde není střelnice, protože my jsme hrozně nakvázaný na to místo z té střelnice, tak vlastně si můžu na trénink sama. Pak teda obídek, po obídku odpočinek a odpoledne. Mm -hmm. Druhá fáze. Druhá fáze. Tréninková. A ta je náročnější než ta dopolední, nebo, nebo Záleží naopak volnější? co, co bylo v té dopolední fázi, ale někdy to je takový, že jako člověku se úplně nechce stávat z toho gauče. No a teď, když už jsme se bavili o těch povinnostech, tak teď něco, co ti ten den jako příjemně rozbije, je to tvoje takový jako guilty pleasure, nevím nevím, sedneš z Netflixu a pustíš si nějaký jako úplně nejstupidnější něco, co tam najdeš, aby si odpočinula, nebo jak relaxuješ. No, tak já se snažím relaxovat. Já většinou mám ráda, že si tak jako udělám to kafíčko, když si sednu třeba na balkon, nebo si čtu, nebo třeba i k tomu Netflixu si na chvilku sednu, nebo třeba dělám i školu. Mám tam nějaký resty dělat úkoly, takže tam taky člověk docela vypne a je myšlenka někde úplně jinde. Mhm. Říká Eva Poskarčíková, biatlonistka, která je hostem speciální série podcastu Slyšíme se. Každý může změnit svět. Slyšíme se. Když jsme se bavili o tom, jak vypadá tvůj běžný den, tak vůbec jsme nezabrousili do nějakého soukromého života. Tak párty jsme vyloučili, to není téměř možný. Já úplně nechci zabrušovat do něčeho, do čeho, o čem by si nechtěla mluvit, ale tak i v médii to proběhlo, měla si manželství, které vydrželo jeden rok. Mohl za to sp profesionální sport, nebo ne? Asi jo, asi ne. Tam si myslím, že bylo asi víc těch faktorů. Proč to dopadlo tak, jak to dopadlo? No. Bohužel, čas, vrát, čas zpátky nevrátím a nezbývá, než prostě se s tím popasovat, holce stalo a pokračovat dál. No a když by na nás teď koukal nějaký uh, jiný uh, mladý muž, který by tě chtěl pozvat prostě jenom na Rande, je to vůbec možný? Máš vůbec čas na to uh, žít ten soukromý život jako jakákoliv jiná žena v tvém věku? Asi se to dá skloubit, ale chce to hodně toho pochopení, protože jednak my jsme často pryč. Je třeba 14 dní, 3 týdny jsme prostě pryč. To ten chlap je tady byl prostě sám. A jednak já musím chodit i na ty tréninky a zvládat to a mezi tím mít tu regeneraci, takže je to, dost, je to dost náročný a právě většinu člověk potřebuje někoho, kdo to chápe, nebo třeba i sám ten sport dělá a chápe to tím pádem. Takže by bylo ideální, kdyby to byl třeba právě fyzioterapeut nebo někdo takový, kdo by zároveň pracoval a vyjezdili byste spolu. No, to ono taky není úplně ideální. Já si říkám mít jako partnera i jako se mnou v tom sportu i doma. To si pak člověk nemůže ani jako zanadávat. Já se říkám, abych třeba nepřežila mít asi partnera, trenéra. To je pravda, že by, by nikdy, nikdy ne, ne, neměli žádný soukromý by pro sebe. To bylo prostě v pořád. No tak to není moc jako východisek, moc se nenabídla variant teda pro, pro řekněme tady mladíka, který kouká teď, ona říká, no, ta Eva, to je taková pohá, bych ji pozval někam, no, tak, tak bohužel. Hmm. Napište vy na Instagramu, uvidíte. No, teď se, dělám seznamku, pardon, to bylo, to bylo trošku nevhodný. No bavili jsme se, bavili jsme se o tom, jak vypadají teď tvoje aktuální dny, jak to zvládáš v rámci toho širšího rodinného života, když samozřejmě jsou nějaké povinnosti, které jsou moc příjemné, jsou to oslavy narození vánoční svátky, oslava nového roku a tak dále. Dá se tohle to všechno skloubit s tvým, s tvým režimem? Dokážeš si uvolnit a užít si třeba Vánoce, aniž bys právě myslela na to, že ježiš, teď zase pojedu někam na závod a byla jako ve stresu z toho, co tě mm -hmm. potom čeká? Jako asi dokážu vypustit. To 24. dokážu vypustit. Ráno většinou máme trénink a to odpoledne vypustím. Ale třeba loni se vlastně stalo, že my jsme pak jeli v lednu do Oberhofu a tam bylo dobrý, aby člověk byl třeba ve vejšce někde na sněhu. No a jedna vejš, do vejšky na sníh, jenom na týden, to je takový voničem, tak já jsem se prostě sebrala po dvou dnech, co jsem přijela 20. prosince ze světového poháru a jela jsem přes Vánoce přes Silvestra do Itálie lyžovat. Jinak většinou, když jsou nějaký oslovy, tak samozřejmě posouváme to v rámci toho, jestli tady jsme nebo nejsme. Holce neslaví narozeniny konkrétní datum, ale třeba se to plus minus musí posouvat. No. I přesto, jestli seš ve společnosti spoustu jiných sportovců a, a lidí, kteří ten sport pro tebe nějakým způsobem servisují mm -hmm. okolo, cítíš se někdy osamělá? v tomhle světě, který potom končí samozřejmě tím dobrým pocitem s tou medailí na krku, ale cítíš se někdy osamělá, když bydlíte takhle daleko od domova, víš, že teď dva týdny tady budeš muset mm. být někde jinde, nemáš po ruce kamarády. Jo. No tak jako někdy za na člověka přijde. Já mám štěstí, že tam na tom pokoji mám ty holky nebo tu makulu, která vlastně je mi jako jednou z nejlepších kamarádek, takže, takže to docela zvládám. Pak vím, že na mě čekají ty další kamarádky, co tady mám, takže... A o to víc se na sebe těšíte. A o to víc se na sebe těšíme. Jak jsem říkal, tak podtitul tohohle podcastu je Každý může změnit svět. Mm -hmm. A chtěli bychom tímhle tím sloganem namotivovat lidi bez ohledu na věk, jejich povolání. Mm -hmm. uh, Vůbec jako vzdělání, cokoliv každý, může změnit svět opravdu každý, tak když by ty si teď měla se stát osobním mentorem kohokoliv, kdo teď sedí doma, a přemýšlí o svém životě, cítí se marný, cítí, že je v období, který nemá ani začátek, ani konec, žádné vyhlídky, mm. co by ty osobně, pokud by si se v takovéhle fázi dostala, co by si změnila jako první? Co, co by, s čím by si pohnula, aby si se vymanila z nějakého stereotypu, který by tě, který by tě utápil, tak aby si mohla změnit svět něčím? No tak já konkrétně třeba vždycky jsem měla nejlepší sezónu, tak to bylo po sezóně, která byla téměř nejhorší. Nebo když jsem byla nemocná, nebo když se mi vůbec nedařilo, skončila jsem v půlce sezóny a já vždycky to jaro jsem se tak nastavila, a teď já to dělám hlavně, aby mě to bavilo. A šla jsem do toho tréninku s tím, aby mě to bavilo. A vlastně pak ze mě to bylo úplně nejlepší. Takže poslouchat. Poslouchat, užívat si to, nedávat si nějaký... Uh, nebo nebýt na sebe zlá, že prostě, no, tak teď jsem prostě třeba se zřekla, řekla, že udělám tohle, ale udělala jsem tohle z toho. Nenadávat si a užívat si to. A poslouchat své sny. A poslouchat své sny. Samozřejmě ty sny nepřijdou sami bez práce, ale udělat pro to maximum. Jsou tvoje sny aktuální, jiný, než jaký jsi měla na začátku té profesionální sportovní dráhy? Protože teď jedeš v té koleji profesionální sportovkyně mm -hmm. a byl ten sen opravdu takový celou dobu, nebo ne? Ne, já jsem nikdy ne netušila, ani jsem jako nepřemýšlela nad tím, že jednou bych mohla jít na Olympiádu. Já jsem byla přesně to dítě, který se podceňovalo a který ani se tak jako neprobíl, jak jsem to třeba říkala při těch přespolácích. A u mě vždycky se ta meta jakoby posouvala. Já vždycky jsem měla na základce, no tak teď dělám ty běhy nebo biatlon, baví mě to, tak já půjdu na sportovní gimbal. A tam jsem si říkala, no pak od motoru půjdu na vejšku a prostě skončím nebo jako... A najednou se dařilo, tak jsem zase tu metu posunula. Jakože, no tak teď jsem v juniorském manšaftu, no tak to budu dělat dál. A pak najednou jsem skončila tu kategorii juniorů a najednou to bylo, že a tak bychom tě vzali do reprezentace dospělých. A já, no tak jo, tak si najdu školu, kterou budu moct upasovat uh, s profesionálním sportem. Takže tě to spíš jako vždycky, mě to vždycky našlo? Mě to vždycky našlo a postupně mě to jako navedlo na tu cestu. Mm -hmm. Já jsem nebyla taková, že už od začátku jsem říkala, a pojedu na Olympiádu a budu tady prostě do 30 let, to vůbec. To je zajímavý postup. No a teď, když by nastal čas, kdy většinou profesionální sportovci skončí s kariérou, teď mm -hmm. nevím, čím, to, čím je to omezený, jestli v tom hraje roli věk nebo jenom zdravotní stav, jak to vlastně jak to je do budoucna, jaký máš vyhlídky. No, tak třeba v mém případě je to takový, že jednak věk jako žena prostě už mi bude 31, tak si říkám, že už bych chtěla třeba začít něco jiného. Ale to záleží na každém. Jsou ženy, které dokážou sportovat do 40. Ale u mě to je už i takový to, že už jsem tady dost dlouho a chci zkusit něco dalšího třeba. A co? No, tak já momentálně studuju na to být učitelka. Takže tělocvik a zeměpis, ale kam mě to zavede, to vůbec netuším. Hm, možná budeš učitelka youtuberka. No. <laughs> Protože jestli přijde nějaký další lockdown, tak všichni učitelé byli youtuberi. Všichni byli youtuberi, no. Já jsem si vlastně i svoje první praxe teď na ten zeměpis užila taky online, takže to bylo tako, takový křest ohněm, no. No, tak já si myslím, že v mém případě už je to právě i taková ta únava toho, že vlastně já jsem v tomhle v tom prostředí už strašně dlouho. Takže jsem si říkala, do olympiády, jo, kdyby se mi jo, dařilo, tak možná ještě rok, ale víc už ne. Mm -hmm. Takže ten cíl je teď jako dokončit. tu školu máš dokončenou, nebo teď na ní pracuješ? No na poslední tý... zkoušku a závěreční zkoušky. Já už jako by magistra jsem, z tělocviku dodělávám si aprobaci na zeměpis tak držím palce, ať Děkuji. to všechno dobře dopadne. Děkuji. A můžeš být kým chceš, Už si biatlonistkou už si se stala. <laughs> to je, je zajímavé, jak, jak, jak vlastně ten život to linkuje, že, jo? že vlastně no. jako určitě tady je někde v téhle zemi učitel nebo učitelka tělocviku, který by naopak zase toužil potom být na té olympiádě. a ty to no. máš v obráceně, to je zajímavé. No. No dobře, tak uh, ještě poslední věc, a teď budeme takový jako nadpřirozený, zkuste do toho hmm. položit. Uh, dávám ti do ruky takovou imaginární magickou hůlku a ty můžeš změnit cokoliv na tomhle světě. Uh, ve svém nejbližším okolí nebo globálně, jak chceš. Řekni mi dvě, tři věci, které tě neuvěřitelně překážejí v současném životě, v současném fungování světa, ať už budeme právě jako v regionu nebo v, na celém hmm. světě. Který, kdyby si měla tu moc, tak by si hmm. změnila. Konzum a konflikty. To bych asi změnila. A co proto děláš sama, aby se změnila konzum? No, jako snažím se samozřejmě třídit odpady, mám svoje kelímky, abych si nekupovala kelímky od kafe, snažím se prostě s těma plastama trošku šetřit, nevymýšlet nějaký zbytečnosti. A co děláš pro to, aby si zamezela konfliktům? to těžko, jo. to asi člověk úplně neovlivní. No. Může omezit konflikty ve svém jako okolí, nebo v pohledu na svět třeba, ale myslím si, že politický maximálně k volbám. To si myslím, že je docela dobrý závěr ve volebním roce. Také no. <laughs> tak jo, já ti moc krát děkuji, že jsi přijela do radosti, do studia radost, mm -hmm. že jsi byla hostem tohle podcastu. Pevně věřím, že i tvoje vyprávění, i tvůj příběh bude někoho motivovat. A myslím si, že jsme dneska probrali a přišlo mi to milý, přišlo mi to, že vlastně jsem z tebe načerpal, že se dá vrcholový sport dělat i bez tlaku mm. a bez nějaký jakoby síly, která by byla tomu dotyčnému člověku jako protivná, že mm. naopak tvůj příběh popisuje, že že ono to tam jako občas jde i samo. Mm -hmm. Moc krát děkuju. <laughs> teda samo, že by si jako nemusela trénovat, tak jsem to nemyslel, ale víš, jak jsem to, jo. jak jsem to myslel. Tak jo, takže ještě jednou moc krát děkuju, ať se ti daří, a ať jsi zdravá, spokojená a těším se zase někdy na viděnou a naslyšenou. Já taky moc děkuju, těším se. se. Děkujeme, že jste poslouchali podcast, slyšíme se až sem dokonce. Pokud jste nás sledovali na YouTube, tak vás ještě můžu odkázat, že byste nás mohli třeba doposlouchat, pokud jste skončili v polovině na platformách, jako je například Apple Podcasty, Google Podcasty nebo Spotify. A naopak, pokud jste nás poslouchali ve zvuku, tak se můžete podívat ještě na obraz na YouTube kanálu Dva tátové. Mějte se dobře. Slyšíme se.